Zdarec, lidi, tady Wolf a já vás vítám u 14. dílu ze série Tomb Raider 3. Minule jsme skončili zde, pokecali jsme tady s tím šéfem asi lepráků, bych řekl. Oni byli využiti na testování a stali se tak trošičku nesmrtelní, ale taky tak trošičku nemají ksicht a takové věci, takže pašák nás poprosil o službičku, jestli bychom mu nepřinesli balzamovací tinkturu nějakou z muzea. Tím pádem my jdeme do muzea. Kudy tu jde Bavorova? Co pak je tady? Tady to vypadá, že tohle už nevylezu. Ale vím jednu věc, a to je ta, že já jsem si tady to kolo zkoušel, protože se mi Tomb Raider trošičku rozhodilo na to ovládání. Takže jsem to nastavoval a opravoval. Každopádně fungíruje to. Tak, a tady je osnatý drát, to nevadí, ale tady se dá vylíst nahoru. Jestli to je správná cesta, to netuším, ale vím, že se tam dá najít lékárnička. Tudíž to tam zkusíme touto cestou vylézt. Jestli jsem teďkon aktuálně něco přeskočil tím, že jdu doprava a ne doleva, tak si to hold budu muset vyžrat později. Takže uvidíme. Jinak tohle je první video, který točím s novou klávesnicí. Je to Connect IT Neo Pro. Je to prostě klávesnice, která nemá žádný okolní rámeček. A pro mě protočení ideální, protože co jsem měl Manticoru, tak ona měla strašně velký lem pod tím mezerníkem a vlastně opírala se mi o mikrofon, když jsem si chtěl přitáhnout, tak jsem ji pootočil, nic moc. Tak a tady ta klávesnice je úplně ideál, nic ničemu nevadí, takže super. Jinak, tady už máme teda asi část toho muzea. A tohle je tak poslední část, kde jsem tady v tom kole byl, jo? Tady jsem ještě přelez sem, sebral lékárničku, zastřelil bastarda a to bylo vše. Já si připravím uziky, až zjistím, kde jsou. Čtyřky? Ano. Na čtyřce jsou uziky. Tak pane, nestih ani vystřelit. Tady vzadu, ty na mě nemůžou, ale já když tady zmáčnu tlačítko, tak na mě bude moc, ale to nechci. Tady je nějaký aparát. Ovšem, co dělá, to vůbec nevím. A tady taky nevím, jo, tohle je jenom kvůli tomu, kvůli čemu, kvůli ničemu. Já jsem přišel tady tudy, takže toto asi, tohle mi nějak extra nepomůže. Takže bych do toho budu muset určitě něco vložit. Takže tady si odevřeme. Tak, nebudeš střílet, já budu. A co jsme udělali teďkon? Tutově musíme najít nějaký věci a dát to do tohohle. Třeba si vytvoříme tu balzamovací látku sami. Jú, tady jsou náboje. Počkej, moment. Ne. Takhle, ne. Jak tam vlezu? No tak. Tady se dá jít nahoru, očividně. Takže tady to půjde asi vytáhnout. Počkej, jak se tady dá vylíst? Nedá se vylíst. Vypadá to, že se nedá. Ale to je nějaká blbost. Tady to je taky nějaký rozbitý. Ne, já se tady nechytím. Vypadá to, že jsem to rozbil. Tady nevylezu zpátky. Ne, ani za boha, je to moc vysoký. Možná uslyšíte nějaký lehký vrzání, to je mezerník od téhle klávesnice, protože to je jediný, co je na ní hlučný. On jakoby, ta pružinka, ne, neles na to. Ta pružinka, co je pod tím mezerníkem, tak občas vrženo.
Dobře, něco jsem udělal. Něco jsem aktivoval. Jo, můžu sem, ale tohle mi připadá... nevím, proč tam nemůžu. Měl jsem to asi nejdřív prolíst celý. Tohle jsou nějaký dveře, nejde to... No tak dobře. Kolik máme nábojů do brokovnice? 15. To docela jde, takže to je v pohodě. Co pak máme zde? No, tady se bude asi hodně skákat. Každopádně... lékárnička. Něco, co beru. Rozhodně. Tady se bude muset nejspíš nějakým způsobem dostat nahoru. Jinak ten šéfik nám taky říkal a... respektive Lara se ho ptala, proč si pro tu... balzamovací tinkturu nejde sám. No, tak odpověděl, že by nerad potkal nějakou holčinu egyptskou, to znamená mumii, která toužila po nesmrtelnosti a dostalo se jí tomu pašákovi a ne jí. Dobře, tady to vypadá, že ty červený jsou tlačítka, ty podesty. A my po dlouhý době zase strkáme škouty. Ne, tak tohle není. Tak ta bílá. Ta, co je právě za mnou. To bude to. Neříkej mi, že když jsem se teď loknul, že budu mít škytavku. To by bylo nemilé. Tak, teď se něco aktivovalo, takže ty bílí. Dobře, problém tady je ovšem ten, že já jsem se tady... Ne, nezakukal. Já se dostanu ven brchem. Kam to vede, to nevím, ale... pryč z téhle místnosti. Aha, ono mě to jenom takhle. Tak, teď se musíme otočit. A slíz dolů. Jasně, dostali jsme se jenom zpátky, což je dobře. No. Co dál? Asi dolů. Já tady budu muset aktivovat těchto věcí víc. Mimochodem, tamhle jsem si to zase zavřel. A... tady, tady jsou další dveře. Uložíme si to. Já tady zkusím... Jasně, chytíš se, to je dobře. A zkusíme prolíst sem. Tady jsou životy zdarma. Já jsem neměl plno, takže mi je to dalo. OK. Tamhle je něco pěkného, ale... uložíme to a zkusíme tam skočit. To je nějaká... věc, kterou budu chtít, ale nevyšlo to. Takže... tady se skáče z místa. Asi ne. Ne, tady to totiž musí jít jinak, ne? No určitě to musí jít jinak, dobře. Protože já se tam nedostanu takhle. Tady to nedoskočím. Támhle to se musí nějak hnout, abych se tam mohl dostat. To znamená, že... tady nahoru asi. Jo, ale tady tudy to nějak jakože nejde. Nebo bych doskočil tady. Ne. To nedoskočím. Tak to zkusíme vypružit trošičku. Počkej, doskočím na tohle. Jo, doskočím. Něčemu tohle musí být, protože jinak bych to neaktivoval. Tady nahoru, očividně. Jo, a funguje to. A tudy? Počkej, to se dostanu akorát zase pryč, že jo?
Počkej, já nevím, jestli chci teď konit odsaď už. Jako, myslím, že asi jo, protože trošku mi to nedává na vybranou. Jsem nějaký ventilaci toho muzea, nebo co? Jo. To jsme se dostali zase sem. Fajn, no, že víme, jak chodit sem a tam, ale je to k něčemu. Je to k něčemu. Myslím, že jsem tady strávil chvilku. A já jsem na začátku měl jít určitě jinam. Tak moment, zkusíme udělat jednu věc. A to takovou, že tohle šoupneme zpátky a pak dopředu. Tak to šoupneme zpátky a uvidíme, jestli se to zase aktivuje. Tady vařím z vody. Ne, dobrý, hele. Takže. Tamhle se dá vylíst spodem, pokud jsem to dobře viděl. Ne, neviděl. Dobře, takže až se mi tohle zavře, tak to je jenom cesta odsaď. Tady musíme něco ještě udělat jinýho. Docela mě děsí to, že tohle kolo je psaný na Wikipedii, že na dohrání trvá 2 hodiny, jo. Takže doufám, že jako minulý díl měl 1,5 hodiny, takže tenhle ten nebude mít víc. Dobře, tady to je furt zablokovaný. Jenže tady to je zablokovaný takovým způsobem, že já se odsaď ale nedostanu. Tady to taky nepůjde. Tamhle nedoskočím na druhou stranu ani za boha. Tady nahoru to nejde. Tady si myslím, že jsem to rozbil. Počkej. Co tady vylíst? Jo, to by šlo. Tak jo, o krůček dál. Tady máme nějakou, ježiši. Dobře. Load. Tamhle k tomu se budu chtít rozhodně dostat, ale teďkon to mám teda udělaný takovým způsobem, že tady vlevo to je zavřený, já se teďkon dostanu tamhle nahoru, protože už vím jak. Dobře. Pár minut jsme zase ztratili, ale nevadí. Jo, jasně. Tak, takhle vůbec. Mám nápad. Až vylezu nahoru, já si to uložím. Ono to tam stačí normálně přeběhnout, jo, já tady blbnu. S nějakýma přeskokama. Tak. Tady to uložíme. Normálně to tady takhle přejdem. To je páka nebo to je něco jiného? Jo. A teď můžeme vylézt vejš. No tak, já myslím, že se mi tam chytíš, holka. To už bylo přece domluvený, ne? A ona to nechápí. Tak pojď. Jinak díky slevám na Steamu jsem dokoupil zbylý díly Tomb Raidera, co mi chyběly. Takže se těším, až se dostaneme k těm dalším.
Ta čtyřka, ta se odehrává jenom v Egyptě. Ale myslím, že jsem to už říkal v minulém díle. Tak, hele, jsme zase někde vejš, ale... Co to znamená pro mě? Znamená to pro mě, že si to uložím? Abych se takhle nezabil. Takže jsem se přesvědčil, že se takhle úplně krásně zabiju. To nechci. Tak. Tohle chci. Tamhle vpravo se skočí asi dost blbě. Tady to jenom takhle projdu. Tady bych předpokládal, že se dostanu někam. Kdyby mohla být další ta páčka. Ovšem. Kudy já půjdu? Tady dolů mi to moc nepomůže. Tady jsou náboje, to beru. To jsem nechtěl, překlik. A, fléry. No, jsem lehce o stupínek vytáhl gamu. Dobrý, ještě to tady je. Ale... Tady bych teoreticky... Ona to nesleze. Já potřebuju tohleto. Já jsem přesně tam, kde jsem jakoby chtěl být, ale... Ale musím to ještě tamto zavřít, aby to nějak šlo. Je tady pode mnou něco? Je. Takže tady musím to načasovat a skočit. Jo, docela to klaplo. Tak, ale tohle to je problém, protože to je zavřený. Já to někde musím otevřít. Tady jsem někde musel přehlídnout páčku. A nebo jsem ji nepřehlíd. Jo, počkej, ne, furt se drž. Tak. Ne, nechytneš se. To je nemilé. Dobře, tak já jdu zpátky. Tamhle nic nebylo, že ne? Tak a tady nahoře. Jsem taky nic neviděl a tamhle náhodou. Není, tam není z boku. Tamhle se dostanu. Tady to je zavřený. Tady někde něco musí být. Já třeba nevím, proč mi to nejde tady slíst. Jo, jako... Jestli dřepneš, couvneš... A teďkon... Když dám akční tlávesu, tak bys měla slíst? Ne. To nende. Tady taky nic nebylo. A tady to dál nepokračuje. Tady dole jsem to mačkal před chvílí. Tu jsem máčknul, že jo. A ne, nemáčknul. Nebo jo, zmáčknul. Jo, tu jsem zmáčknul. Když zmáčknu znova, tak se to akorát zase otevře. Tady něco musí být v této místnosti. Protože jinak to nechápu. Tady není náhodou, není. Moment, vylez to. Tady já už mám malé odstlačený ten šutr. No a tam já, jestli jsem měl něco zmáčknout. Počkej, já to můžu otlačit sem? Ne, to tlačit vůbec nemůžu. Co tady blbneš?
Jo, 20 minut v tahu. Nápad. Jestli já zjistím, že jsem měl jít tou levou celou dobu a sem bych se prostě pak dostal. Tak jsem tady 20 minut strávil úplně zbytečně. Tak, co pak je tady? Zajímavý, co to je? Tady jsem si něco aktivoval. Tady je vosnatý drát, to je taky super. Jo, skvělý. Tak já teda nevím, která cesta je ta správná. Vůbec. Tak jo, já jsem se podíval a ta levá cesta, co je tady, tak to je vyloženě jenom pro secret. Nebo co jsem tak koukal, mělo by to být jenom pro secret. Ale tady jsme vlastně dobře. Jenom nám se posunula ta plošina tady dole, takže to je jasně, teď se zabiju. Já se musím dostat zpátky dolů. Na tu část, jak jsem se tam zavěsil. Jak jsem se zavěsil vlastně za strop. A měl bych tam být schopnej vyskočit k té páčce. Proč se tady sakra furt zabijím? Tady já vlastně neseskočím dolů, aniž bych. No dobrý, hele, tohle to beru. Tohle beru. Tak, já potřebuju sem. A pokud jsem koukal dobře, tak je šouplá. Ano, bezva. Tak, já si to uložím tady, a kdybych to podělal, ať se mi to lépe opakuje. Tak. A tady bychom měli být schopni přijít sem. Tady já se pustím, chytnu a vylezu. Na to bych nepřišel. Tak, teď se otevřou ty dveře nahoře. Bezva, bezva, bezva. Tak jo, nakonec to nebylo těch 20 minut úplně k ničemu. Tady slezeme dolů. Prdho. A musíme zase celou štreku nahoru. Dobrý, ale už aspoň se něco děje. Jenom nevím, proč tam dávali tu troll část, jakoby, že můžete tam jít doleva. Ono, jak tam jsou ty vosnáče, na který já jsem se napích, tak prostě tam se dá sehrát nějaký secret. Ale vypadá to, že se tam prostě olíz vůbec nemusí, což mě těší. Tak. Teď jsem. Jasně, radši si to uložím. Tří stay safe, čau, jak se máš? Tady to přeběhnem, přelezem. Tak. A jsme zase tady. Znova safe, akorát rozdíl je ten, že už tam na druhé straně. Jasně, safe byl užitečný. Že už tam na druhé straně otevřený. Tak. A je to. Tak. Už jsou tady nějaký mumie, to je fakt super. Tamhle dole je to, asi se to rozpadne, takže hop. Jo, a vypadá to, že tam musím na to, dobře. Jo, a hned tady dolů, počkej, já to schválně zkusím, ale myslím, že mi to tam semele. No. Tak nic, tak ani to mletí nebylo, prostě to je jenom křuplo.
Když jsem držel ten mezerník, měla si skákat. Tady je to už jenom o tom načasování a jak se to povede. A tohle se nepovedlo. Kam mě to až dostane? Jasně, je tam secret. Já jenom zkouknu. Tam nahoře mezi těma... něco je totiž. Mezi těma... sargofágama. A jenom kouknu, kam se teda dostanu tudy. Když už mě to sem teda sfoukne. Dobře, harpuny, to je jako super, ale já nemám tu zbraň. Počkej, tohle je jako cesta, jo. No asi ne, že jo, když mě to tam... Já musím tamhle to sebrat. Ona neskočí. Jsou v ní. No a to prostě nejde. Takhle. Ne, ona... Držím ten mezerník, nic to nedělá. Tak. Jenom se odrazit, tak to pak jo. Tak, co je toto? To by mělo být... Ono, ne? Něco jsem sebral. Co jsem to sebral? Nějaký... embalming fluid. Jasně, to budeme muset určitě použít tam do nějakého toho přístroje a tam teprve z toho vytvořit to, co já potřebuju, že jo. Naberu ziku, se rozhodně hodí. Tady by mohl někdo chodit, co? A ten někdo by mohl taky zemřít. Ježíš, ten než sem dojde, otoč se. Ale jak teďkon vyleze jako na potvoru. Nic. Nic. No jo. To víš, že vylez. Nic nemá. Tady to ani neotevřu. Dobře. Nějaký sekuriták toto. Takže já musím tady asi do té děury. Nějakou další ventilační šachtou. Ježiš, dělej, střílej. Ach jo. To jsou mikšefty, co tady máte. Nic moc, tamhle je volnej pád dolů, co? Tam jakože úplně nechci asi ještě. Raketka? Jo, to je jenom kvůli raketce, jo, tohle. Tak to vám pěkně šekuju. Jo, počkej. Něco jsem tu zahlíd. A nebo to bylo jenom... tak jsem nezahlít nic. To bylo jenom textura opasku, respektive těch zbraní, co má Lara. Ty uzíky, myslím. Já myslím, že tam jsou náboje někde. Tak jo. Co teď? Tamhle jsem zahlít to zelené. Jo, předpokládám, že na druhou stranu bych asi měl jít. Předpokládám, že budeme muset skočit. S rozběhem? Bazuka! OK, chci bazuku. Já můžu takhle vlíst na frňák, to je hezký. Ale... Počkej, já to zkusím takhle spíš z boku. Jako bazuku chci.
To určitě. Teďko nějak vypadnou odsaď zpátky. Další zrada. Ta tady dolů normálně má jít. Jenže, já se musím dostat dolů. Takže, tady z toho bych to viděl takhle. Tady se nějak chytit. A tady už to nějak doskočit. Takže jo. Takže jo. My máme jít sem dolů. A máme jít sem. A tebe rovnou zdecimuju. Tady tudy jdete dobře. Akorát, já jsem předtím blbě koukal. A ono tady se dá vyskočit nahoru. A to musíte. Akorát se ještě kousek dopředu. Ještě kousek dopředu, ty vado. Takhle na hranu jenom, jo. Tak, a tady se musí šoupnout tohleto. A díky tomu bych měl vylézt asi nahoru. Počkej. Já tohle ještě šoupnu. Jo, ono to nepůjde. Tak, chyť se. Tady máme nějaký secret. Jinak ta bazuka... Stálo to za to teda, mám jí, to je fajn. Jenže... Co teď? Tady to vypadá, že po té stěně jde líst. Jinak, jak byla ta hlava té sfingy, tak tam se dalo přelíst po stropě k tomu zdraví. Jenom jsem to... nezmák. Tak. Teď by teoreticky mělo stačit udělat to samý. Jakoby se chytit. Jasně, a ona poleze nahoru, ne? Ježíš, tohle to je tak blbý na vypočítání. Dodáme tohle a... No tak... Musíme stát na hraně. Tak, to by mohlo být, ne? Jo, chytí se, to je dobře. No a les. Lezem. No, tohle kolo je totiž dlouhý. Protože teďkon bych měl jít zpátky. Namixovat to. A pak se ještě musíme vrátit do toho... Do toho kutlochu, kde jsme začínali. Tak. Kam jdeme teďkon? To je jedno, hlavně, že to pokračuje. Tak, za náma nic. Je za náma něco. Teďkon kam se s tím bude šoupat? No tak já s tím musím šoupnout buď to ke mně, anebo s tímhletím... Aha. To jsme zpátky. A já už tohle víc nešoupnu. Takže... Co je tohle za bordela? Tím se mi otevřou ty dveře, nebo co? Dole? Vzadu. Ne, jasně, já to budu muset znova přelíst. Chápu. Akorát teďkon přelezu tady. Takže se zase musím naštelovat. Tak to musí. Tak. Teď to sedlo rychle docela. Já jsem si tam odblokoval cestu. A teďkon jenom vylezu, že jo? Obejdu to. A bude to dobrý. Protože jestli ne, tak já nevím, co už mám pak dělat. Vím, že příští kolo, příští díl by měl být boss fight, což jste mi vyspoilerovali někteří. Ale tak, zase nemám to, no hele, jsme úplně zpátky. Nemám to úplně vyspoilerovaný, takže cajk. Super. Uložit, protože tohle je pokrok. Já si můžu teď dokonce dojít pro ty náboje do té brokovnice. To jo.
Tady teda zase polezu týden. Takhle určitě, když nepoužiješ nohy. Tak, jsme nahoře. Já jen teď doufám, že se budu tudy moc vrátit. Protože jestli ne, tak to budu muset celý obejít znova. Já jsem si to tam dole naštěstí uložil, takže je možný, že sem lezu úplně zbytečně. Vůbec jsem tam nemusel. To zamrzí. Dobrý, ale tak zkusil jsem to. Každopádně. Tady ti dáme... Já jsem koukal... Jo, možná jsem... Jo, tady ti to dám. To jako kdybych neviděl nějaký to video, tak bych vůbec nevěděl, že se to má dát sem. Každopádně, hele, tady to šéf má. A já jdu pryč. Tak. Oh, máme tady skútr. Doufám, že mi to bude dávat kyslík. Jupi, nějaká potvora ošklivá. Kurník, pluj. Tohle je docela fajn. Tady jsme byli. Jak se z toho leze? Dobrý, slez jsem z toho. Ne, neber to, já jsem chtěl vylíst jen. Ne, máš to bejt. Tak. Teď nevím, jestli tohle je cesta dál, nebo ne, protože si myslím, že ne. Sem jsme se totiž už dostali jednou. Já si to uložím. Tady právě jakoby tuhle část už jsem zase si samozřejmě nespoileroval, takže nevím kudy. Ale předpokládám, že tudy ne. Jo, pozor, ono možná tudy jo, jo. Ach jo. A neříkej mi, že jsem si to zase uložil nějak pitomně. Protože to jsem tohle to fakt dlouho neměl, jo. Maximálně, že bych tady někde zvednul páčku a... A přidal vodu. Dobře, tudy ne, očividně, tam je prout. Tak tudy. Ne, on je tady další. Tak to jo. Počkej, jsou tu i... Je tu vzduch. Dobře, tady je pašák nahoře, ten by o mě vidět nemusel. Další ukládání. A jedem. Tohle propluj. Mě neříkej, že to nepropluješ. To mám rozbít to sklo. Já nemám ale zbráně na to. No jasně, ale co mám dělat? Tady dolů? Tady páka, já jsem kopy to. Ber tu páku. Berto. No. To byla páka kde? Tady. Teda dveře kde? Tady. Tak. Počkej. To je kamera, ty vado. Vidím totálně prd. Tudy se mi to neodemklo. Tady se musí jít nějak ven. Jo, taky, že to jde, no, jenom jsem slepej zase, dobrý. Nějaký žabý muž? Ano. Teď jsem si otevřel ty další dveře. Tak, to
jsou tyhle ty, fajn. Nevím, proč to nemůže být všechno na jeden čudlík. A teďkon tady bude ten pašák, že jo. Jsem se dostal přímo k ním. A když budu chytrý, tak to obepluju. Někde tady vylezu, jenže tady to nejde. Tak to není moc chytrý, takže znamená... Počkej, tady se dá ale plout pryč. A to já asi budu chtít. A tady nahoře bude ten žabák někde. A ten by mi chtěl asi dát ťavku. Aha, to je secret, tak to jsem asi úplně nechtěl. Jo, nějaký náboj mi to dalo, to jsem rád, ale... V tom případě bude secret i tady to, ne? No, asi jo, lékárnička se ale hodí. A pluj ven. Páka! Jelej, pákuj. Pakuj se pákou! Bezva, takže já to tam ještě musím projít. Ono to sklo fakt prostřelit nepůjde, já to tady prostě musím projít. A přežít. Ještě by bylo fajn teda umět někde vylíst. Tady to třeba nepůjde. Tady by to mohlo jít. Tak, sek, lak, teď to spadne. Ha? Dobrý, nespadlo. Pašák skočil. Pašák skočil do vody, což není dobrý, ale co se dá dělat. Jo, co to máš? Klíček! Vypadá kobliha. Je ten žabý muž. Tady dole jsem byl, tamhle jsem koukal, tamhle musím. Že jo, musím sem dolů. A pryč vodou. Hehehe, vypadá to, že tudy to není úplně dobrý. A tudy taky ne. Tudy taky ne, protože já tam toho parchanta nesejmu. Navíc tady jsou nějaký ošklivý zvuky. Jasně, to je ten krokouš. To je ten ošklivý zvuk. A já tady určitě nevydržím. Dobře, tady jsem se vynořil úplně blbě. Tady bych měl mít asi ten skútr, ne? Já nevím, která je ta správná cesta. Jelikož tak trošičku... Tady to bude hodně o náhodě, tyjo. Dá se prostě plout nahoru, no nedá. Tady hele něco je. Čau pane. Jo, taky čau pane, a jenže já stejně se utopím, takže to je jedno. Kudy, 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 tudy ne. Tohle není ta cesta, tady se něco přece otevřelo v rohu. Ne? Tohle jsem ti neřekl, ať skáčeš takhle. Tady ze spoda jsem připlul. Zas ta siréna, to je něco hroznýho. To bude tam v rohu. Počkej, tady. Aha, to můžu normálně jít. To jsem taky mohl vylíst rovnou tudy, že jo? Jako je fajn, že mám hodně harpun.
Blbý je, že nemám čím je střílet. Tady to se otevřelo. Tak. Jo, to je pěkný, no. To mi to dá. To jsem si teda jako fakt užil tohle, no. Myslím, že jsem bych se dostal i bez nějakých dveří. Možná. Počkej, třeba. Ale no tak. Tady je nějaká prapodivná chodba. Ježiš. Nazdar, bastarde. Na co mám ten klíč asi? Proč mi dali klíč? Dobře, tak tady vylezu i tak, ale tady mi něco nesedí. Tady dole odpluju a tam by tady pod tím měl být ten skútr. Počkej, když půjdu tady dolů. Jasně, tak je tam ta... Už je tam ten krokouš a všechno ostatní. No jasně, už po mně kosy i... Nevím kdo, ale... Počkej, tady jsou dveře. Jú, hele! Konečně něco užitečného. Harpuna. Fajn. Jednu věc máme, můžeme se bránit. Nevím, k čemu ten klíč, možná bude asi potřeba až dál. A aktuálně to tam můžu vystřílet. Tak. Dělej. No to prdím, tyjo, to bude doba ještě. Tak. Frajírek jeden. Tak. Musíme tam tudy, prostě dolů. Potop se. My jsme byli správně. Jen prostě... Jen to prostě neklaplo. Tady vpravo... Nevím, co je, ale asi tam budu muset. Jo, to bolí. Já nemrtvej. Já budu brzo taky, ale... Tak. Kde pak byla ta... vzduchová kapsa? Aha. Byla někde tady, ne? Tady ne. Počkej, tady to vypadá docela nadějně. Tak a naděje skapaly. Já potřebuji najít ten kyslík, jinak jsem v háji. Už jde lékárna do háje? Kde to bylo? Tak, tady to bylo. Ne, jsem mrtev. Dobře. Krokouš je zmetek, ale aspoň se postaral o toho jednoho potapěče. Já musím rychle jenom vykoumat, který ten který z těch vchodů má kyslík. Který má vzduch. A
Tenhle to není. A i zelený možná. Zelený možná. Zelený možná ne. Tamhle modrej. Tady to je mrtvý. Počkej. Který jsem trefil předtím? Tady tento bude, ne? Jo. To je ono. Tak. Nabíjej. Tref ho. No je to, hele, super. Tak. Mám to uložený, krokouš je tuhej. Teďkon teda. Kudy dál? Tady je teda skútr. No a kudy dál? Kudy? Já jsem furt nezjistil, která je ta správná cesta. Bo zjistil možná, ale pak jsem skapal. Tamhle je lékárna, počkej, já to zkusím tudy. Tudy ne. Tamhle jsou životy, to by mohlo být ono. Jo, tak to není ono, to jsou jenom životy. Tady tudy se tuto vyvracím. Jo, tudy jdu zpátky akorát. To je špatný. Tak počkej, loadnem to. Tady prostě jenom vyzkoumat, která je ta správná cesta, bo je to dobrý. Hned vedle mě je ten skútr. Je fajn. Když pak půjdu tady. Tady to nejde, tady červenou. Tady není žádná zdířka ani páka. Není. Takže naproti ne. Tady nic není. Tady do zelený. Tady to někam vedlo, ne? Jo, ale nikam. Ne, počkej, tady to vede někam dolů. Dobře, ale je to taky furt zavřený, takže tady ne. Teď se utopím, takže... Dobrý. Takže to rovnou loadnu. Fajn. Znovu. Tak. Co tadle? Červená. Tady je všechno zavřený. Tady ta modrá. To někam vede. Ale je to taky zavřený. Tam něco musí být, ty vado, jak jsme získali tu... Jak jsme získali... Ten klíč. Takže, vezmeme si skútra. Pofrčíme zpátky asi, no, protože já nevím. Tohle je takový... V normálních hrách aspoň prostě nějak postupujete, tady prostě tohleto... Jasně, má to svoje kouzlo, ale... Aktuálně mě to kouzlo dost zabíjí, jo. Mě říkají, že se budu muset ještě po čtvrtý podívat. Nebo po třetí.
No tak jeď. Se sekla. Tak. No já si se radši kouknu. Tak jo, tak můžu zase plout zpátky. Proto jsem zjistil, že je tam jedna páčka. A ta páčka je blbě schovaná. Při bližším hledání asi bych ji našel, ale... To bychom tady taky mohli vytuhnout týden. Tak, já si najdu tu svoji kapsu. Která byla tady. Tady je vzduchová kapsa. Jo, já vím, že tady je teda páka, to je tak všechno, jo. Takže si to tady uložíme znovu. Jdeme dolů. A tady se musí dolů, nejspíš sem. A tady by měla být na zdi páka. A je tady. Tak, a teď se to otevřelo v té zelené. Dobře. Tý zelený už jsme byli. Takže si to znova uložím. Vezmeme si skútra. Tak, jdi dolů. Nevím, jestli je nutný tady. Tak, kde byla ta zelená? Tamhle? Jo, vypadá to, že jo. Tak, a tady co jsme byli? Ježiš, jeď. Ježiš, to je tak pitomý. Jen se to zasekává. To zase slezu, ne? Tak. Jo, to na tady je další páka. Slez. Ale kašlu na nějakou. Já tam doplavu. Bez toho. Bude jednodušší. Je to rychlejší ve finále, než tady nastupovat, vystupovat, ty vado, z nějakýho. No jasně, pokud se neutopím takhle sám. Tady nějaký žabák určitě připluje, protože jsem ho slyšel. A hlavně tady po mně střílel. A nebo jsem střílel já pomocí toho. Jasně, tohle je nějaká červená. Ber tu lékárnu. Budeš ji potřebovat. Tak. Padej, padej, padej. Už mi to žere životy. V pohodě. Tak. A jdeme dál. Ježiš, já jsem kopito, já jsem si to loadnul. Tak, opraveno. A uloženo, teďko potřebuji do červený. Červená byla hned tady vlevo, nebo naproti? No, tu jsou dvě. Zkusíme tuhle. A tadle to není. Takže rychleji to loadnout. Takže to bude ta naproti. Proč je to takhle blbě roztahaný? Nemám už žádný... Jo, to je tohle. Dejte mi sem kapsu vzduchu. Ne, ani náhodou. Žádný vzduch. Proč mám tak málo? Bezva, tady se utopím. Kolik mám teď? Jo, já neměl plnou. Tak teď. Tak. Takže tady naproti a pak to bude nějaká modrá. Dobře. Tohle by mělo vystačit.
Tak, blbý dveře. Pojď. Teď mám zásobu dobrou. Akorát už mi tady zase dejchá nějaký pitomec na paty. Víš co, já tebe prdím. Pár ran snesu. Ale... ty ne, už. Připluješ až sem, nebo ne? Tak počkej, teď se otevřela nějaká modrá. Takže modrá byla tady. Počkej, já se o ně nejdřív postarám, ono jich je tady víc. Dělej. Tak, modrá je hned tady vlevo, ne? Jo, vypadá to. Že to by mohlo klapnout. Teďko nejenom co tam bude, jestli tam bude asi nějaká páka, nebo ne. Protože jestli ne, jestli tam je cesta, tak můžu jet skútrem už. Ještě doprava. Jo, a to bude tady dole, ne? Jasně. Jo, a ona tam je pak ještě ta jedna červená. A tady nic nevidím, počkej. Nahoru. Jo, nahoru. Jo, tak to asi se mohl jet klidně tím skútrem, ale nevadí. Tady nahoře mi už stejně nebude k ničemu. Paráda. Je, tady to docela hoří. Teď jsem ve vodě, tak to mi nevadí, ale ono pak to bude horší, co? Tak. 321. save. Co teď? Předpokládám, že asi předskákat na druhou stranu, ale... obejdem si to nejdřív. Jo. Tak to bylo rychlý. Jsem čekal, jestli tady toho bude dít trošku víc. Tak jak teďkon, já to musím přeskákat, no, ale to nějak nepůjde dobře, když to tady hoří, že jo. Tady nahoru se taky nějak extra nedostanu. Tam nápadá, tak ho zkusíme. No dobrý, tak to nevyšlo. Počkej. No, hořím. No nehoří úplně, počkej, to půjde. Ježiš, ne. Zase ruce myslely dřív rychlejší jak hlava. No, teď už je to v háji, protože hoří komplet. Proč předtím nehořel? No, dobrý. Ale jo, loadnu si to, protože... protože mám životy, že jo? Tohle si teda seberu. A tamhle jdu zmášnout tu páku, kterou jsem předtím neviděl. Ta páka pravděpodobně vypne ten grill. Dělej les. Protože to... nebude trvat dlouho. Dělej. Nevěřím tomu. Tak. Tamhle vpravo něco bylo, asi velká lékárna, ale to je dobrý. Jak jsme na tom? 12, 9, pohoda.
Joško, jo, čas, ale co to je, a ono to je... To mám fakt projít? To jsou zvuky. Tady není náhodou něco, není. Dun dun dun, dun dun dun, to je teda něco. Je v tom systém? Není. Oni jdou. Počkej. Mají mezi sebou místo, že bych proběh jeden a... Jo, mají. Akorát je přes to prd vidět. Takže vezmeme jednu devítku, jednu velkou lékárnu. Tak. Teď to klidně už může přestat hrát, jo, to je v pohodě. A jo, už to vidím. To, co jsem předtím neviděl. A to je cesta na stropě. Tak pojď. Ta-da-da, to projde mi. Tak, pryč odsaď. Dobrý, nic tu není, do čeho bych spadnul, a co pak je toto? Prosím. No, nevím, co tady mám dělat, no, tak zkusím jednu věc. Jump down! Aha, tak, nic jsem neviděl cestou, takže jsem mi moc... Moc jsem si nepomohl. Tady se nechytne. A dole není nic, co by mi pomohlo. Takže dobrý, no. Co tady mám dělat? Tam nedoskočím. Tam taky nedoskočím. I kdyby, tak nevím. Co mám dělat? Počkej, jako to, tady se můžu vrátit zpátky, ale to mi moc nepomůže, tam to akorát bude bušit. Tady vlevo je ta lékárnička, kterou jsem nesebral, ale... Hele. Náboje? Tady dole je něco. Ale počkej, to je jenom... jasně, to je jenom sem. No já nevím. Zase nevím. Tady jsou náboje rouziku. Já doufám, že se mi tenhle díl povede potom. Nebo a nebudu ho asi stříhat nějak extrémně, ale nějaký tady střihy budou, ale kam já se mám tady trefit? No. Radši se podívám rovnou, než abych tady laboroval se půl hodiny. Tak samozřejmě. Samozřejmě, že jsem to nezvlád. A tady... Tady se má jít totiž tamhle tudy. Jenom mi to vůbec nedocvaklo. A nevím, jestli by to někdy vůbec docvaklo. Tady pojete sem. Pustíte se a vylezete a... Tady se nám otevřou poslední dveře, prej. T
Tady je totiž zdířka na ten klíč. Otevřu sám tyto dveře s tlačítkem. Tak, a to je ta poslední červená, jasně. A já se teďko musím vrátit jenom dolů, jo? Nebo co? Asi jo. Takže to uložíme, protože já pak půjdu rovnou do vody. Tak a rovnou plav dolů, protože musíme zpátky do té kapsy a pak do té finální těch dveří. Ty byly v červeném, ale byly to ta druhá červená, ta co jsem původně do ní, počkej, obráceně, tady, takhle. Kurně, jsem se ztratil už i tady. Moment. Tudy. Jo, tudy nahoru. Já se krokou už, díky moc, ty vado. Nejenom, že já se tady utopím kvůli tomu, že jsem se ztratil, jo. Já se tady ještě nechám sežrat. Ani náhodou, bašta bude příště krokouši. Počkej, já to stihnu. Já to stihnu. Nestihnu, protože jsem šel blbě. Ale dobrý, životy jsou na tom ještě dobře. Ještě jsem nepřišel v odech. Jo, takhle, já tady chcípnu. Protože... No, tak to je špatný. Ale... Protože tady je sviňárna a není tu žádný kyslík. A já tam nemám s sebou ten skútr. Vy to musíte stihnout najednou, takže jdem na to, no, já tady ten skútr nemám. Tak pojď. Kašlu na krokouše. Musím to dát rovnou. Takže tady nahoru. A hned doleva, krokouši čau. Tak, kapsa už tady není, takže musíme rovnou do týhle červený to byla, že jo? A jestli ne, tak je to v háji, ale myslím, že tahle to nebyla. Jo, je to ta druhá červená. Tady je páka. Ale dobrý, tak já nevím, jak to tam potom dlouho trvá. Tak to snad dáme. Tohle mi trošičku pomůže s rychlostí dolů. Tak. Pokus číslo 3 a doufám, že to je ten správný a finální. Tak. Nahoru, doleva. Tak. Zdar krokouši, dneska nějak pozdě. Tak rovnou naproti. Tak, to je ono. To je ono, už jsem se lek, že to je zavřený. No tak tam vlez. A nahoru. Doufám, že nahoru. Jo, určitě. Připravím si ruku na lékárnu, kdyby náhodou. Ale to by mělo vyjít. Je to tip-top, ale vyjde to. Jo. Tak. Jo. Tohle už je. To už je. O ničem tohle. No dobře, umřel jsem. No, v pohodě, zase tak o ničem to není, ale... Ačkej, ono to půjde nějak jednoduše, ne? Tak, na stropě se třeba nechytnu. Dobře, to mě trošku praštilo, nevadí. Tak. Tak. A je to. To
jsou zvuky. No tak. Ježiš, počkej, tímhle tě střílet nebudu přece. A tímhle taky zrovna nechci, ale co se dá dělat, už to mám v ruce. Tak, čtyřku si dám do ruky, to víš. Jo. OK. A tohle je teď jako co? To jsme se dostali do té samé... Jenom trošičku níž, jo, nebo co? Nebo už je tam dole voda? Není. Tady mi něco muselo asi uniknout, ne? No ještě jsem se podíval, no, protože samozřejmě zase jsem tady něco přehlíd. Tady nahoře se má jít tudy. Já bych chtěl takový kola, který jsou jasný, což tady prostě není. Jasně, dá se to najít, ale... Trvá to, no. Mně určitě to, by to trvalo hodně dlouho. Tak. A tady... bychom měli být... Jo. Naproti těmto děurám a tam už prostě skočíš. A jump. Tak se trošku pust a sem už vylezeš, ne? Tak. Ne, stůj, dobrý. A teďkon ještě skočíme jednou, jo, si myslím. Protože co jinýho tady mám asi tak dělat. Jo, tady pod tím jsme byli a... Tak. Tohle už má jinou texturu do hovršku. Dobře, já se tady otočím. Pravděpodobně to mám slíst. Takový dramatický. No konečně. Pohledy kamer. Ah, Miss Croft. I take it you're ready to sign on. To what? Well, my books. You see, with your lifestyle, you'd be the perfect campaign for my products. Just think, you wouldn't be needing those unsightly weapons anymore. No, but I'll probably have an unsightly face, judging by your past experiments. My what? Oh yes, they're all still alive. Very much so, in fact. All I want is the artifact. Right, in your next life. We'll see. Konečně. Tyjo, čas, hodina, jo, ale ve skutečnosti hodina a půl nahrávání. Já doufám, že jsem něco dokázal zrychlit, možná i vystřihnout, aby to nebylo úplně tak dlouhý to video, ale hodinku to bude mít určitě. Každopádně, nás tady bude čekat v tomto kole boss fight, ale to až příště. Ode mě je to pro tento díl vše, já doufám, že se vám i přesto, že byl takový zmatený zase prostě líbil, no a příště si to tady rozdáme s tou potvorou a přes příště už půjdeme na Antarktidu. Takže jo, díky za zhlédnutí, čus bus a čágo bágo u příštích videí.